Vybraná akce je utkání české reprezentace do 19 let proti Dánsku, kdy naše mužstvo zvítězilo 3-1. Ve středu hřiště vidíme týmovou součinnost v organizaci obrany, zisk míče a pěknou individuální akci se zakončením. Ve zpomaleném záběru vidíme velmi dobrou komunikaci hráčů v obranném bloku, vyvíjení tlaku na soupeře, dobrým pohybem k těžišti hry. Skvělá je ukázka čtení hry Tomáše Ostráka, který díky předvídavosti výborně reaguje na přihrávku soupeře a po zisku míče přichází v rychlosti přes obránce a tím se dostává do šance. Nezbývá než říct, skvěle kluci.